jeden, jestuž ve vlasti zasvěcen. Však věnovat ještě noc, to už by se mi zdálo moc. Já v Piro jsem už v poledne a jdu pryč teprv po jedné. Kdo by den v práci trávil rád, když jindám lépe dá se spát. Když šéf chce akta ode mne, tak mu je podám písemně. Diplomat přece, jak dobře vím, mám umět mržet především. Že akta se mi hromadí, to věru moc mi nevadí. Proč na ně odpovídal bych, když plýtva tinkovstem je hřích. Kdo vedne se dře tak, jak já, ten večer na klid nárok má. A odpočinek po práci nám znovu sílu navrací. K Maximu jdu pak rád, si na světáka hrát a všechny tamní dámy jsou důvěrně mi známy. Lomo, dodo, žužu, klok, lomargo, frufru, tam s nimi zapomínám. Jak trpí v dálce vlast, když některou z těch dám já v tanci obdívám, tak nemusím se trýznit a pohledat.